Ahoj všichni! Takže dnes si nakreslíme postavy z digitálního cirkusu. Jo, a když už jsme u toho, že pozdravuju všechny, tak pozdravuju hlavně mu Vysokomenskou, protože protože kdyby nebylo jí, tak bych tohle video vlastně nenatočila. Takže jdeme na to. Musíte uhádnout, co to bude za postavu. Určitě víte, jenom trošku si to myslíte. Ale nezapomeňte to z digitálního cirkusu. To musíte poznat už. Jestli nevíte, tak nevím. Určitě víte. To musíte vědět. Pardon. Jestli to dám takhle. Takže to je všechno z té postavy. Ještě tak vybarvíme. A to si necháme na pak. Určitě si zkuste tipnout do komentářů, jaká to je postava. A hlavně, jestli vůbec ten Digital cirkus znáte. Takže kdybyste to nevěděli, tak já to nad něj napíšu. Dobrý. A teďka jdem na takovou menší postavu. Pardon. Na chvíli tu nebudu. Za chvíli to už bude, jo? Tak vydržte chviličku. Dobrý. Už zase můžu kreslit. Ale to vypadlo nějak. Takže tohle budete vědět na 100%, teda nevím. Většina z vás. Tak, určitě už víte. Pokud ne, tak se nedivím. No, to bylo takový dobrý. Pokud ne, tak se nedivím. No, to je hnusný. Nebo podle vás samozřejmě. To už musíte vědět. Určitě víte,
neříkejte, že nevíte. Pokud ne, tak si nevím rady. Musíte to vědět. Neexistuje, abyste to nevěděli. A když tak, já to tam na ní také napíšu. A pokud se budete chtít další postavy digitálního cirkusu, tak určitě musíte do komentářů. Takže, jestli nevíte, kde je tohle, ta malá taková, no, tak já to tam napíšu. Pomnej. A teď je musíme vybarvit. Nejdřív toho na toho si vemu tuhle fialovou. Ježišimarja, pardon, vy to nevidíte. Určitě všichni komentáře. A ty, co nemůžou, tak aspoň lajky. To budu taky ráda. Víte co, já si ty fixy přinesu sem. Teď se vy je vůbec neuvidíte. A pardon. Spadlo. Omlouvám se moc. Trošku chybiči. Chybiči? Co jsou chybiči? Jsem to zase spletla. Trošku chybičky se dějou. Neuškodí jedna chybička. A určitě do komentářů napište, jaká je vaše nejlepší postava, která se tam nejvíc líbí. Vám. Mně se líbí ten Jax. A teď se vrhneme, ten je hotový. Ještě vám ho ukážu takhle. To uviděli. A teď tu pomny. Nejdřív děláme žlutou. Pardon.
Ježiš, já jsem zapomněla žlutou ještě. Modrou hezky. Není to sice moc, nic moc, ale hezký to je, ne? Oh. Pardon. Hotovo. A já vám ještě vyjmenuji všechny postavy. Takže 3, 2, 1, vyjmenuji vám všechny postavy. Gangle, Zubo, Kinger, Jax, Ragata, Pomni, Gain, Bubble, no, a Kaufmo. A to jsou snad všechny. No, asi jo. Tak dobrý. Vůbec nevím, na co tady čekáme. Ale video můžeme asi ukončit. A ještě bych vám chtěla ukázat ty fixy. Dobrý, ne? No, vy to nevidíte. No tak, naschle u dalšího videa. Počkat. Naschle.